Povím vám jeden z příběhů, které mi posíláte. Jednou jsem dokončil náramek z jemného stříbrného drátu, opravdu precizní práce, každý ohyb pečlivě promyšlený. Druhý den mi ale zákaznice psala, že se jí při oblékání rozbil, praskl přesně v místě, kde jsem musel drát vícekrát ohnout. Jasně, že mě to naštvalo. Drát je skvělý materiál, ale pokud to přeženeš s ohýbáním nebo použiješ moc tenký průměr, šperk je na odpis. Nejhorší je, že zákazník očekává pevnost, kterou mu tenoučký drát prostě nedá. A když se to stane, vypadáš jako amatér, i když si do toho dal hodiny práce a pečlivosti. Stoicky, drát nespevníš silou vůle. Měníš techniku, méně ohybů, správný materiál, občas kompromis v designu. Nezměníš zákazníka. Změníš, co a jak ukazuješ, ať je jasné, že jemný šperk je k jemnému nošení, ne k divokému zacházení. A přesně tohle Craft Reel dělá za tebe. Ukáže zákazníkům realitu tvých šperků, aby věděli, co čekat a jak se o ně starat. Ty tvoř. Craft Reel se postará o sítě, ty ušetříš čas na další kus. Link v bio. Pokud máš svůj příběh, napiš mi ho. Další video může být o tobě.